Mým velkým vzorem byl můj dědeček. V 5 letech mu to zavolilo tátu a tak se musel postarat o rodinu sám. Nastoupil do baťových závodů a patřil taky k nejlepším pracovníkům. Je potřeba říct, že na to byl velmi hrdý. Po roce 1948 přišel o svůj milovaný jednodomek a tak v krátké době postavil pro sebe i pro rodinu 4 domy, a to přesto, že nebyl jediný den ve škole. Taky mě říkal: Broníku, nikdy se neboj a běž vždycky dopředu. Léta běžela a srdce mě vždy táhlo k autům. Přemýšlel jsem, co bych ve Zlíně mohl zastupovat, jakou značku. Ve Zlíně už všechno bylo. Protože jsem lev, vzpomněl jsem si na lvici Elzu, jak leží na tom Defenderu, a říkal jsem si, to je značka, do které bych mohl jít. Přijel za mnou zástupce generálního importéra pan Winter. Já jsem mu v té době ukázal, kde a jak bych mohl prodej realizovat, a čekal jsem na odpověď. Po nějaké době mě pan Winter sdělil, že se rozhodl pro mě, že mu v tom napomohlo mé srdce, a tak jsem začal ve Zlíně na Kvítkové ve 135 metrech čtverečních společnosti Stinex s prodejem tehdy vozů značky Rover, Land Roveru, MG. Po 12 letech práce jsem si na dalších 15 let půjčil peníze a postavil nové zázemí společnosti ve Zlíně na Vršavě pro současné značky Jaguar a Land Rover. Samozřejmě bez týmu lidí, který jsem vždy poskládal, by to nešlo, ale chtěl bych dnes vyzvednout obchodního ředitele Radima Machalu, který je se mnou 16 let, a šéf mechanika Michala Vránu, který ve firmě pracuje 15 let. Rád bych vám, hoši, tímto moc poděkoval. Velkomotor je ve Zlíně již 20 let. Prodává tady kvalitní vozy anglické a k němu zabezpečuje kvalitní servis, proto tady pracuji rád. Na začátku určitě byla nějaká výzva dělat věci nějak jinak, nějakým zajímavým způsobem, a myslím si, že po těch letech se nám to spolu s naším týmem určitě daří. Děláme věci trošku jinak, děláme je zajímavě, děláme je tak, aby se u nás lidi cítili dobře, aby byli spokojení, tak trochu britsky, tak trošku prostě jinak. Tvrdá 20letá práce se vyplatila. Kočka v podobě Jaguaru nebo Land Rover jako obránce, tulák či Scout vznešeného původu udávají ve světě automobilového biznisu tón a patří k těm nejlepším. Důkazem toho je i Discovery 5. Máme bezmála 800 klientů a to je naše energie. Dámy a pánové, děkuji vám. Bez vás bychom tady nebyli. Před námi jsou další výzvy. Pro značky Jaguar a Land Rover chceme vybudovat nový autosalon podle světových standardů. A přijde éra elektromobilů. A to je velmi reálná a blízká budoucnost. Život mě naučil, že to nejhezčí nejsou věci a že nejbohatší lidé jsou ti, kteří jsou šťastní. A tak děkuji Bohu, že mohu žít tento život, a věřím, že své myšlenky a dílo budu moct předat dál.